Čau. Ahoj. My bychom vás chtěli pozvat na akci, kterou pořádáme tady na Děmníku. Bude to 25.6. A říkali jsme si, že bychom vám to tady trošku ukázali. Je to, jak vlastně, to tady... je to druhý ročník. Měli jsme 2 roky pauzu přes covid a rozhodli jsme se to právě udělat na nevšední lokalitě zase. Tak teď si zabloudil, ale... Teď jsme tady vyjdu dozadu. Takže, hele, první bod, jo, zábavy tady. Je fotbal golf. Vede to tady až do zádu. Takže si lidi můžete zašpílovat. Ty jsi to vzal ale hodně jako daleko. Já se otočím, má to zpátečku, ne? My jsme si tadyhle půjčili lidový vozítko. Já jsem si udělal výrol ještě v pátek. A stav to ve benzínu. Tak to nemá žádný držátko. No nic, jsme to tady, že jo? Na to otočím. Švihni to. No, ty vole. Láďo. No, takže 25.6. Což je... od 11 hodin do 5. Přesně tak. Tam napište. Vlastně vybírali jsme auta z celé České republiky. Něco málo z Německa, co nám přišlo. Myslím si, že na co se těšit. Je tam spousta nových lidí, spousta nových aut. Samozřejmě plno těch aut můžete znát z předchozích ročníků, ale samozřejmě každý na tom zamakal, aby to měl do té sezony hotový, nový. Takže je tam plno nových projektů. Samozřejmě bude tam mít Dušan, poprvé to Porsche teda. Jo, premiérku, jestli to poskládám. No. Takže premiérka bude tady na Děmníku, tak se na to sám zvědavě, jestli to stihnu. A uvidíme, no. Takže... Tamhle, že běží bohou. Tamhle mi běží bohou. Ty ho nepřejdu, moje dítě. Bude to tady teda zajímavý. A opravdu vybírali jsme auta teda od všeho něco, aby to bylo zajímavý jako pro lidi, aby to nebylo furt jedno a to samý. A myslím si, že se nám to povedlo. Že se to povedlo, no. Teďko tady teda jedeme na ten hlavní plac, kde to všechno bude. Teďko to tady skočí, já se tady někde chytnu. Žíši. No. To víš, to víš. A máme potušené pneumatiky. Vláďo, co se stalo? Já nevím, vole. Dej mu kopr. Ty vole, svítíš, nesvítíš. Nesvítím. No. Ale asi nám fouknou tě svítí pod hlavou. Takže tady se dostáváme teda na hlavní plác. Jo, takhle. Tady civilové tady nebudou. To bude celý vlastně jenom pro nás, pro tuňáky. Takže si to tady obkroužíme. Je tady vlastně restaurace plus ještě bistro vzadu. Bude pro vás připravený grilování venku ve stánku, půjzná kavárna. Takže ten, kdo má vlastně jazyček na kafíčko, takže si tady budu moc dát hezky v pohodě. A mls na špejli, ten tady taky bude. Mls na špejli. No hele. Tadyhle vlastně v tom hlavním baráku, co je na ten fotbal golf, tak vevnitř je normálně bar. Tam si samozřejmě budete moct dojít, budete moct tadyhle posedět. No, pěkný. John Deere. Johnik, ty. A tady jsou nějaký teda zajímavosti, takže tohle to tady bude vidění. Já jsem asi rozmásil nějaký liška, ale... To aspoň já to umím, aspoň do příště teda. Ale hlavní asi jako na co lidi se budou moct přijít podívat, je samozřejmě tohle to GTR-ko. Tohle si myslím, že jako... Pravá 34, která jako u nás úplně tak nejezdí. Ta tadyhle bude, takže na ní se můžete samozřejmě přijít podívat. Bude tady toho víc, budeme mít vlastně Skyliny od 32 až do 35. Takže tady bude všechno. Takže takový japonský víkend. Budeme mít takový japonský víkend a potom
Jak říkal Dan, tak je tam toho samozřejmě spoustu, od každého něco, snažili jsme se to fakt trošku vyfiltrovat, aby že těch e-mailů nám přišlo docela dost do těch registrací, ale snažili jsme se, aby to fakt nebylo furt to stejný. Jo, aby tady nestálo 37 golfů vedle sebe, samozřejmě všichni modrý, 19. Klasicky. Takže myslím si, že jako jsme se tím prokousali dobře. Samozřejmě někomu jsme ani nedali vědět, je to z důvodu toho, protože se nám naplnila kapacita a protože jsme chtěli dávat jenom dobrý zprávy. Samozřejmě. Takže jsme potvrzovali do e-mailu jenom ty schválený lidi, kde dostali instrukce, ještě samozřejmě dostanou podrobnější instrukce, co se týče příjezdu, protože dole si pak ještě ukážeme, tam je... Dole si ukážeme, tam je ještě takovej ošklivej přejezd, který je dělaný, ale jako ne. To se všichni, jako všichni se toho báli, psali, že jak si to představujeme, jakože jak se to přejede, tak to se vyřešilo. Myslím si, že atraktivně hodně. A to si ukážeme teda ještě. Jako hodně profi se to vyřešilo. Hodně profi se to vyřešilo. Jediný, to no. Jediný co, tak teď tam na to málem slítnul jeden Němec, no, ale no, nevadí ten nařízek tady. Tak, ještě vidíme, že to budeme muset dovychytat tamhle. Ale už se to dá přejet. Další pán na holení. Ano, ano. Very nice. Dám. Jo. Rovně. Takže pár posledních úprav a přejezd je vyřešen. Chytil šmak? Co se týče ještě jídla a pití, tak o všechno bude postaráno. Počas je objednaný, tak jako věříme, že to vyjde a pojďme si užít jako hezký den, no. Je to krásný. Hudba bude. DJ taky bude, no. No. DJ Bobo přijede. Pau, udělá a bude to dobrý. Skreče. Skrylek se tady naladí. No. A samozřejmě těšíme se na vás a uvidíme se 25.6. Takže my vám ještě ukážeme teda příjezd. Ještě to tady obkroužíme. Samozřejmě Bohdě tady bude taky, jo. To je jasný. Tak pojď ke mně tady. No, pojď. Tak. Takže tady, teda, jak už jsem říkal, jsme na hlavním place, tady dole je hospoda, parkování bude tadyhle vedle, plus ještě jsme teďko vymysleli to, že komu jsme teda nepotvrdili auto, ale bude mít jako hezký auto, bude ho chtít vystavit, tak bude možnost tady na tom plácku, jak tady stojí auta, tak tady, takhle, my jsme to rozházeli, tak to bude tadyhle. Tady je potom hospoda. Mají tady teda luxusní sýr, ale. Luxusní sýr, to byla? To byla ta pyramida. No, ta pyramida. Kaskáda. Ty bude ti vypadat kvál, to vole, Láďo. Tyhle, co? A jede. No. Sokej, to nebrzdí. Tak tady... Nahoře, jak je ta brána, tak zákaz psů, tak no a tady zastav, tady ukážem. Tady bude věc pro tuňáky, pro nás, jo. Abyste rovnou vyjížděli na ten plác a tady vlastně bude parkování, potom tady na louce nahoře, v těch kaskádách, tak tam bude parkování, jo? Ano, správně. Taxíky sem jezdí. Kdyby náhodou. Parkování pro veřejnost bude připravený i tadyhle v těchto těch místech. Samozřejmě všechno bude posekaný. Ten, kdo to má centiák nad zemí, tak jako určitě to na to stání nebude. Jako.
To bude připravený plac tadyhle. A máš plnej nebo? Nemám plnej. Aha. Vleva to jede, ale... Jo, a hlavně neřekli jsme to hlavní, jako. To důležité jsme neřekli... To je pravda. Počkej, já to tady... To je soutěž. I když jako soutěže moc jako rádi úplně nemáme, jako nemusíme. Ale tohle, co teda bude stát za to... Tak to vypni, zase to chcípni, ať tomu jde rozumět. Hoj! Tak. Tak. Teď to zdechlo úplně, vole. Asi se možná i píchnul. A protože jsme se domluvali s Matesem z Ukaškára. Ukaškáru, ten zase byl kyselý. A vlastně my budeme mít připravený 3 ocenění za nejlepší kola, nejlepší vzduch a best of best. A samozřejmě auto, který vyhraje best of best z tohohle toho druhého ročníku, tak tím pádem od kluků z Ukaškáru dostane pozvánku a bude si s nimi moct natočit ukázat kára, natočit si jeden díl. Takže to je takový, jako taková specialitka, jako myslím si, že kterou jsme pro vás připravili. Chtěli jsme to udělat prostě takový, aby to bylo zajímavý, aby to bylo jiný, což si myslím, že tohle takový jiný je. A vlastně to ty lidi, kteří tady budou, tak si to zvolej sami, co by chtěli vidět. Nebudeme to vyhlašovat my, nebo takhle, nebudeme to rozhodovat my, hodnotit. Každý u vjezdu dostane možnost, potom samozřejmě své volby, co se mu tadyhle bude líbit a bude samozřejmě moct o tom rozhodnout sám. Tohle bylo takový to hlavní asi. Velký to hlavní. No, tak jsme dojeli. Jo, dobrý vůz. Chytla se. Projedeme ještě tam kolem toho fotbal golf. Nějaký dopy. Dokopat sami tam. No, jsme tady jak dva jezeďáci, no. Ale jako... Je to něco jiného. Máme rádi jiné věci. A hlavně, keramiku. Ale rádio tady chybí, no. To už někdo vybral. Údržba. Na navigaci tady. Počkejte, máš 4 teď. Teď mám 4. Tady ukazatel doprava, ukazatel doleva. A počkej, ty můžeš jít dát sklápěčku tamhle. Tam to máš. No, teď odhákneme celou tu boudu tady. Hele, že kdyby jsme se otevřeli to okno tady. No, hnedka je to lepší. Klimatizace. Tak tohle je pecka. Tak tohle je fakt dobrý. No počkej, ty jsi toho uhnul jako moc brzo, ale... Ne. Tuhle Stonehenge. Tady a Stonehenge, co to je? To je koruna... To nevím. Koruna života, něco takového, co tady mají. No. To je jako moc pěkný. Moc pěkný. No, tak tady nevím, jak se vytočíš. Tak si dáme ještě jedno kolečko. Já to projedu tudy. Jo, dá se. No, tady hezky uvidíš ten plátek. Dobře. Nikomu tady vydlevá se kola. A nebo modrý. No hele, tak to asi ukončíme, ne? Nebo jako ještě tam chceš něco ukázat? Asi bych to končil. Je to tady zelený. To pěkný. To je hezký, no. Tak asi je to všechno. No. Jinak odkaz na událost je na Facebooku, samozřejmě pravidelný hodíme info. Hodíme i pod video. Hodíme pod video, pravidelný info dáváme na Instagramech a jinak asi je to z naší strany všechno. A ještě potvrdili jsme teda všechny auta? Nebo ještě dopotvrdíme? Máme tam poslední 4, který dopotvrdíme teďka. Ty přišli za 5 po 12. No dobrý, no tak teda tím je to všechno. Mně se chce kejchnout, takže... Takže se s váma loučíme a alergie. Vidíme se tady. Tak jo, tak ahoj a vidíme samozřejmě se... Samozřejmě dole ještě v restauraci terminál je, tady na baru taky, ale na nějaký to grildo, na kavčo, potom samozřejmě budeme tady mít novou kolekci merče, nový hadry tady budou. To jsme taky neřekli. To jsme neřekli, takže nový hadry tady budou. Dobrý.
A samozřejmě pokud nás budete chtít podpořit, tak jenom kešovku v tuhletu chvíli. No prostě nebudu... přijďte, bude to krásný, počasí objednaný, jak už říkal tady Láďa, a budeme se na vás těšit. Takže mějte se hezky, ahojky. Boďo, řekni ahoj. Což mistr světa, amuleta. Ne, amuleta. Trénink na páteček. Jedna hnáta Víron, obutí, profi, ve stylu. To je takové to univerzál, ten krok, jo, to je úplně na všechno, takže... Nepodkopnu to tady. Tak to ukáž teda. Tady to nejde, to se nejde podkopnout. Dobrá šajtle. Jenom citovka. No jako říkali mi, že jsem talent, když jsem byl na Unionu, ty vole, tak nevím. No ale na nošení balónu, víš co? Skoro. Tak ukaž to teda. Tak mi to nepůjde. Zlatá pantofle. No. Tak ne. Jsi takhle na křivu, vole. Hovno! Ještě by to chtělo vzít sprej a vyměřit si to na šířku. Víš jako. Jo, udělat si jako no, šatku, no. Jo. Aby to dávalo po každý ze stejných míst, jo. To je dobrý nápad. Auto. Nepojede nic jako zpátky, jo. Sežeru to. Čau. Tak ne, jo.